Takže čau lidi, já jsem Matez a vítám vás už u čtvrtého dílu z kariéry za Manchester United. Toto video již bude takový o hodně kratší, protože tady si tyto zápasy všechny si odsumujeme a příští video nás bude čekat Bayern Mnichov a Huddersfield si odsumujeme, protože tady to potom bude, moment, my jsme tady OK, tady až budu přestupy, takže přestupy teďka nemusíme řešit, protože ty jsou až za hodně dlouho. Dáme si tréninky, toto video bude, myslím si, že hodně, hodně krátký. A jako myslím si, že toto video by nemělo mít ani 10 minut, takže když tak se omlouvám, kdo nemá rád krátký videa. Ale protože teďka nás nebudou čekat nějaký jako těžký soupeři, tak jsem se rozhodl tady pro toto. Uděláme si týmové soupisky a dáme si nová týmová soupiska Bčko, Bčkovej tým a uděláme ho nějak jako semka půjde Rashford, semka půjde Pereira, semka půjde Mkhitaryan, semka půjde Nemanja Mata, semka půjde Matič, semka půjde třeba Vilo, do brány půjde Romero, semka půjde, ty můžeš hrát, ty jsi co, ty jsi pravák. Takže já ti dám semka třeba, semka půjde Daily Blind, semka půjde Rocho a Smalling. Takhle bych to udělal a střídačku možná nechám takovou. Jo, střídačka můžeme nechat takovouhle. Protože já bych tady na toto zrovna chtěl mít takovou hodně Bčkovou sestavu na můj vkus. A myslím si, že ani vám by to nemuselo nějak vadit. Protože tady jak vidíte, tak moje sestava, nechci, aby se mi tady v tomto zápase někdo zranil. Navíc je to tým, myslím si, že z nějaké třetí ligy, takže bychom úplně v pohodě bychom ho měli přijet i s tímto týmem. 3-1, OK, ale dostali jsme gól. Gól si dal Rocho a Pereira, což se mi líbí, hlavně u Pereiry, protože ten nedostává skoro žádný šance jakoby s tím naším Ačkem. A jak vidíte, tak my jsme devátí, což není dobrý. Náš boss chce, aby jsme byli nějak Turecko, určitě ne. Ale tady toto musíme hlavně, ne, já jsem to posral teďka. Toto má prohrany. No vlastně remíza, tady za toto jsem rád, protože já jsem nechal hrát Bčkovou sestavu. No jo, no, stane se. Tak, teď si to budeme muset nějak jako dobře udělat, nějak dobře, aby teďka musíme vyhrát, aby jsme hlavně nesmíme být vyhozeni, to je teďka moje kritérium. Dobře, 5-0, Pulisic 2, Pogba 3. Tak dobře, krásný hat-trick Pogby. Spartak jsme hodně rozvrtili. Naházíme tréninky zase nějaký. A já doufám, že bychom mohli tady na tomto videu dát aspoň nějakých, nebo bych chtěl dát aspoň nějaký 2 lajky určitě, bych byl za to velice moc rád. A už nás začíná dohánět Manchester City a United. To Marcus Rocho prodán za 24 milionů. Tebe využívat nechci, takže tebe možná prodám, ale ještě si to rozmyslím. Máme 23 mega. Jasně. Tady bych mohl dát nechat hrát i Showa. Nebo nenecháme tam hrát toho Pulisiče. To bude lepší. Tak co si máme zápas proti Crystal Palace, který můžeme přeskočit, když vyhrém. Tak krásně, máme tam naši Ačkovou sestavu. 2-1, krásně, Bellerín a Pogba. Dobrý, oni naštěstí stahovali, takže nevedli, nemuseli jsme je dorovnávat. Se mi líbí, dáme si tady ještě tréninky. Opravdu se omluvám, kdo nemá rád jako ty krátké videa, ale bohužel. Prostě mé kritérium je hrát vždycky 3 zápasy.
A vlastně jsem říkal, odsmluvali čtyři, ale to si myslím, že nevadí. Tréninkové zranění a sakra. Kdo? Bellerin na 2 týdny. To si myslím, že my zrovna máme takovou nějakou přestávku. Takže vypadne pouze z tréninku. Saudská Arábie, určitě ne. Bellerin je teda pořád ještě zraněný. Někteří jsou na nějakém tom srazu reprezentačním. Tak pojďme. Tak, teďka dva teda. Rashford tam není, takže ty tam může žít. De Gea není ve Španělsku, jo. Se divím. Tom Williams tam dáme. Tak dobře, to bude teďka naše taková pětka, chvíli na jeden trénink. Krásně, Ačko. Ten motiv v osmence se nám zvětšuje, to se mi líbí asi tak ze všeho teďka nejvíc. Marcelo utrpěl zranění na natržení kolena, kolení Šilacha. Ajaj. No nám se přehodili utkání, že tady nemáme Bayern na příští video. Jo, nám se to přehodilo. Takže nevadí. My si odehráme. Nám se totiž tady musel hrát místo Liverpoolu asi zápas proti Manchesteru. No tak nevadí, no odsumujeme si proti Liverpoolu, protože proti Bayernu si myslím, že to bude určitě dost lepší. Ten Jones, takže ne, nevadí. Takže jsem se ani nechci rozmyslet. A nebo máme toto odehrát, já se ještě kouknu jenom kolikáti jsou. O, oni jsou první. Takže v příštím videu si odehráme pouze jeden zápas. Tak jsem teďka trošku tak nějak řekla. Tady bude. Takže jo, no, v příštím videu se tady odehráme pouze jeden zápas, jestli se vám video líbí. Nebo spíš líbilo, určitě můžete zanechat like. A jestli se vám naše tvorba líbí, tak určitě dejte odběr. Takže já se sem loučím a čau.